iz Vilniusu. Tak, tak. Uvidíme. Což znamená, že ho můžeme pustit, ono tady je více. Pojďme, to, warm up. Pojďme ho zahřát. To bylo třikrát ne. Já viděl třikrát ne u toho přeskutečení. No, samozřejmě. Jednoznačně poznáme ty lesce z Litvy a je perfektně vystylované motorky. Jednoznačný styl. Tak jdeme na to. Čas připraven na startu, ale to můžeme odstartovat, protože je připravena. 3, 2, 1, go! Tak, pojďme na vrhu. Tak, pojďme na vrhu.
A tím posledním městcem, které uvidíme, bude